5, 4, 3, 2, 1, start. 30 left, pravá 6. 80. Pravá 2 přes horizont skočí do levé 5C, klouže. 70 right. Brzda. Levá 5 za, zůstaň. 30. Brzdy kloužou, levá 5. Váže. Pravá 5, konec utáhne. Váže pravá 3 ostrá, 30 komprese. 80. Horizont pro brzdy. 20, pravá 5C, konec neřeš. 20. Levá 4 ostrá, do pravé 3 ostré přes horizont, 30, levá 4 delší neřeš. Klouže. 30, změna. Levá 3, 4, delší moc. 40 left, horizont středem. 50. Pravá 3, 4 dlouhá, konec, brzda, levá 4 ostrá. Neřeš. Do pravé 3 vypust. 60 right. Pro brzdy horizont, do levé 5C. Dlouhá moc, keep right. Pozor, konec utáhne, brzda levá 4. Do pravé 5 za. Do levé. Do pravé 5 dlouhé, konec utáhne. Do brzda, pravá 6 na ručáka. Levá 5C. Klouže moc, 30, pravá 5C. Konec. Pravá 5C, konec zůstaň. Levá 6. Za. Váže horizont. Brzda změna, levá 5. Klouže moc, 30. Pravá 3, 4. Klouže moc. Keep left. Pravá 2, 150. A brzdy pozor, keep right. Kloužou moc, levá 6C. Klouže 30. Pravá 2 dlouhá moc. 60. Brzdy budou asi klouzat. A retardér zleva. 80. Brzda levá 5 za. Do pravé 3 vypust. Levá 5 za, do pravé 3 vypust. 100. Pro brzdy horizont středem. 20. Pravá 5 dlouhá. Konec přes horizont. 50. Brzdy kloužou. Levá 6C. 50. Brzdy kloužou. Levá 6C. Klouže. 50. Left. Pravá 6C. Neřeš. 60. Brzda. Pravá 5 utáhne. Neřeš klouže. 70. Right. Brzda horizont. Levá 5C. Brzda horizont. Levá 5C. 70. Pravá 4, 5. Neřeš klouže. Přehopne do levá 4, 5. Váže pravá 2, 3 nekonečná. Brzda, retardér zleva. Váže pravá 2, 3 dlouhá. Pravá 2, 3 dlouhá teď, konec brzda, levá 6C za. Levá 6C za. 70. Brzda, pravá 6C. Neřeš. 70. Levá 6C, neřeš. Váže pravá 6C, neřeš. A 300 rovnej. Keep left. Bude brzdička. Pravá 4 delší vypust. 150. Pro brzdi. 3, 4 vypust. Pravá 3, 4 vypust. 20. Pravá 6 klouže. Váže levá 2, 3 dlouhá. Nekonečná. Levá 2, 3 dlouhá, nekonečná. Proti stromu bude brzda. A odboč levá 5 mezi. Do pravé široké a 200. Right. Brzdička levá 4, 5. Rychlá široká. Najeď pravou 5 širokou za. A levou 5 za. A 250 left. A brzda levá 5 na horizont.
Váže 6 úzká. Levá 5 na horizont, odboč, 6 úzká. Váže pravá 4-5 delší. Za, váže pravá 4 ostrá. Levá 3 řeš, 150 left. 300 right. 300 right. Brzda levá 4 ostrá řeš. Do. Pravé 5 dvakrát za. Keep right. Brzda levá 6 za. 30, pravá 6 za široká. 150 left. Brzda. Pravá 6 za, do levé 6 za. Do pravé 4 dlouhé klouže. Do levá 4-5 klouže zůstaň. 350. Brzda, klouže, levá 5 za. Klouže. Do pravé 5C. Do levé 5 vypust. 40 cíl. Levá 5 vypust. 40 do cíle. Měřeno. Takže tam se to malém vyzul, ty vole. Jo. V tom. Teď v té poslední. Jo? Už se to vezlo na gumách, jo? Aha.